Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle vždy mezi 5:00 ranní a půlnocí. Přeji krásný den. Právě začínají zprávy od Plzně jihu po Šumavu. Od Domažlic po Sušici. Začneme v Klatovech na zahájení turistické sezóny. Tam zaspívala i Monika Absolonová. V Dešenicích uspořádali sraz rodáků. Sbor dobrovolných hasičů v Pačejově oslavil 115. výročí. Akademická malířka Viktoria Kodlianotová vystavuje svá díla v Nepomuku. Slavnostní tabule byly k vidění na Klatovské střední zemědělské a potravinářské škole. V Domažlicích připravili muzikál Mary Poppins. Pracovníci České zemědělské univerzity v Praze představili projekt pro zemědělce na Šumavě. Klatovská základní umělecká škola slaví 80 let od svého založení. A na závěr vám ukážeme novou buldrovou stěnu. Ve filmu týdne vás vezmeme na letošní historickou konferenci barokní jezuitské Klatovy. Poslední dva roky bohužel covid nám zamezil v konání té konference a když jsem potom shromažďovala referenty na toto setkání, na toto sympózium, tak skutečně okamžitě po vyhlášení se mi ozvala řada kolegů, kteří už byli vysloveni natěšení na to, až pojedou zase do Klatov a budou se účastnit této oblíbené konference. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. Ahoj, zdravím vás, my jsme kapela Veget. Zdravíme vás z klubu Alana Rohana. Hudební klub Alana Rohana vysíláme od středy až do neděle. Zdravím vás, Veget. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Čeká nás nadlidský úkol natočit s Patricí Pagáčovou krátkou stručnou poutávku. Jo, tak to asi nedám. Tak se dívejte na limuzínu. Ve filmu z archivu šlápneme do pedálů na Králi Šumavy před 10 lety. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.